Takže lidi, já se vám omlouvám, v minulém dílu se nám to kapku pokazilo, ale teď pokračování dovolená. Přivezou jim věci. Tak za chvíli už by nám měli přinést ty věci. Já vím, no. Takže, hele, už jsou tady. Hele, takže, táta je silnej, takže veme skříň. Jasně. Je těžká. Tak. Taky veme věci. Tahle vysílačka je naše. A jestli chcete, tady to bylo jenom taková chatka, kdyby někdo chtěl. A kdo chce, tak se může i přestěhovat. A nějaký notebook, tablet a kufřík. A to je moje všechno. Kufřík, tak. Díky. Takže my si asi pronajmeme tamhle ten hrad. Tak pojď. Jdem. Můžeš spinkat tamhle. Jo. To je skvělý. Tak, my s tátou budeme spát tady. Tak. Já si sundám sukeň. Budu jenom v kalhotech. V silonkách spíš. Tu sukeň si dám sem si dáme vysílačku a lehnem si. Už byl to rušnej den. Tak. Tak my asi ostatní zůstaneme tady. Jenom ty věci rozebereme zítra. Co je koho? Prostě si někde lehněte. Mně spadly vlasy. Mohy lidi, já jsem bez vlasů. No, takže jí pěkně. Tak, takže si pěkně narovnáme. Takhle, tady bude na kraji my, ve prostřed bude Olivia se Stefaní. A teda, jestli fakt je to hrozný, tak se omlouvám. Takže takhle. A takhle spějí oni. No, takže. A je ráno. To je krásný ráno. Holky, stávejte, je ráno. Jdeme rozstřizovat věci. Haló, holky. Už teď? Ano, už teď. Tak dobře. Dobře. Mama, chci ještě spát. To máš blbý, Stefaninko. Sedni si. Tak. A vysypeme to. Takže. Sluchátka. Černé i fialové. Tak to vypadají. Banán. Ten jsme měli nechat v opičce. Mašlička. 3 zmrzliny. Jahodová malinová teda malinová borůvková pistáciová dopis. Koště, kytara. Košík. Vysílačka. Mobil Stefaní. Koktejly. Pak tady máme gumičky. Řidičáky. Mašličky. Další mašličky, které patří do košíčku. A vysílačku teda necháme tak. Tohle do toho. Takže tady máme jídlo a pití. Jídla moc nemáme. Jsme tu rybu nechali doma, my jsme paka. Tak, tady máme takhle šminky.
Tady ještě. No a vysílačku. No skvělý, takže mobil si Stephanie dej taky sem. Tak a my máme to dodělané. Takže holky si odpočíňte, protože jsme tu jenom na 3 dny, už vlastně jenom na 2. Takže si to tady užívejte, fakt, ať se vám to líbí. Tak si sedneme do kroužku a budeme si povídat. Bla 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 bla. Tak to je skvělé ráno. Zlato, vstávej. Jasně, už vstávám. Stephanie, halo, Stephanie. Au. Ano, mami, já už jsem vzhůru, neboj. Tak, zavolej mě. Dobře. Sir, já si to dám na handsfree. Sir. Zmáčknout handsfree. Halo, ahoj, tady Stephanie. Po dlouhém debatním volání. Jo, tak ahoj. Čau. Zavolala jsem jí. To byla jenom malá Stefanínka. To je skvělé, zlatíčko. Tak, nerada to říkám, ale ty půjdeš do školky už zítra, takže musíme jet domů. Ne. A jak? Mamka s tačkou a se Stefaní pojedou domů, se dozvíte při dalším díle.